Začínáme poslední sérii čaroděje Ari Holástena, devátou sérii a Ari už prostě nebude víc, už nebude pokračovat, takže tyhle poslední tři díly, tyhle tři poslední epizody si užijte naplno. Ideálně u toho nedělejte nic, soustředěte se na to, o čem ten příběh bude, protože nebude to úplně snadné, bude to hodně akční, bude to hodně dynamické, bude se tam to hodit strašně moc, abychom to všechno, co Ari prožil a zažil, a co my jsme s ním prožili a prošli a zažili, se tak uzavřelo do takového uceleného vesmíru, uceleného příběhu, aby to všechno dávalo smysl. Takže nás toho čeká opravdu hodně. Zároveň hned na začátek říkám strašně důležitou věc, mám tady napsanou poznámku. 25. července je pondělí v 8 hodin večer. Budeme mít livestream na téma Ariho, abychom se mohli pobavit o úplně všem, co vy budete chtít. Abyste mi, abyste mi mohli položit otázku na cokoliv, abyste se mohli zajímat o cokoliv a já vám na všechno odpovím, protože už budeme mít za sebou úplně všechny moje knížky, takže se můžeme bavit o čemkoliv, o Ariho návaznosti na další příběhy, o tom, proč jsem některé věci napsal, jak jsem je napsal, co s čím a jak souvisí a tak dál a tak dál. Takže už teď si do diáře, je to za měsíc, to určitě zvládnete zorganizovat. Zapište 25. července 20.00, je to pondělí a máte fakt na to hodně času, abyste si to mohli zařídit a byli online, protože to jedinečná příležitost, kdy se o tom všem můžeme pobavit. A já pro vás mám nachystaných spoustu nejrůznějších takových malých a poměrně i velkých překvapení, které vám budu chtít rozdát a tak podobně. Takže u toho prostě buďte pro všechny fanoušky a posluchače Ariho nutnost 25. července. Ano? Bez vám. Tak jo, je to drama i pro mě osobně, protože jsem s Arim strávil strašně moc času, je to mnoho let, já jsem první epizodu napsal, myslím si, před sedmi lety a poslední čtyři nebo pět sérií jsem psal za poslední dva roky, takže to bylo hodně hutné. Vinoval jsem se hodně Arimu v rámci psaní, jsem potom už psal vlastně jenom Ariho. Poslední tři série jsem dal skoro za sebou. Takže ta navaznost je tam hluboká a velká. Užijte si Ariho. Ponořme se do toho. Pojďme. Naše první epizoda této poslední deváté série se jmenuje Plán. Stál na se koruního sálu města Kueltar a rozhlížel se. Město bylo v jednom kole. Obchod kvetl. Lidé byli zdraví. Žili spokojeně své životy po tolika letech útrap. Vnímal, jak má město dobrou energii, jak pulzuje životem a jak spokojení jsou jeho obyvatelé se svými novými laskavými a naslouchajícími bohy. Kdy si o to řekneš? Zeptal se Aismigon, když přistoupil pomalu k Arimu. Nemusím si o to říkat. Odpověděl Ari klidně. Víš, že je nutné to udělat. Byl to tvůj plán celou dobu? Nebo jak to vlastně bylo? Zajímalo Aismigona. Bude lepší, když se každý budeme věnovat tomu svému, řekl Ari. Vím, jak je to je být záhadný a vím, že to vždy skrývá plán a záměr. A já tě teď žádám, abys mi jej vyjevil, řekl Ismigon. Přeci jenom jsme spolu toho prožili hodně a... Nech toho, odsekl pomalu Ari. Nebuď netrpělivé dítě. Svůj dluh si celkem bez obtíží splácel pár tisíc let. Tak si počkej na správný čas. Lastene, přitvrdil Ismigon si nejposlednější červ v celém vesmíru. My ostatní jsme někde docela jinde a máme docela jiné dovednosti. Nakonec to budeme my, kdo vykoná krok, který uvede vesmír do rovnováhy. Jistě, že budete, řekl Aritiše. Na to vyvolal portál, kterým prošel do své pracovny v panském domě. Icemigon se otočil směrem k trůnu a vracel se v zamyšlení zpět k ostatním, kteří byli jistě docela v šoku, že mají vytvořit společnými silami nového archanděla. Ari se svalil do velkého křesla a nohy natáhl před sebe na podnožku. Dlouze vydechl a zavřel žluté zářící oči. Chvíli pomalu dýchal, potom oči otevřel a zíral na tečku na zdi, které si všiml hned první den, kdy sem s Lisbeth přišli. Kdyby někdo dokázal přečíst všechny myšlenky, které do té tečky za dobu svého pobytu v panském domě Ari vložil, Zcela určitě by se mu zatočila hlava a slabší povahy by se určitě zbláznily. On však ne. Půjdu spát, ozval se ode dveří hlas Lisbet. Dobrou noc. Spí dobře, řekl Ari, aniž by se na ně otočil. Tady spím vždycky dobře, i když se někdy dozvídám docela nečekané a hodně podivné plány, odvětila. Taky bys mohl jít jednou spát. Já nespím dobře nikde, řekl Ari. Raději budu vzhůru. Bylo to tak vždycky? Zaujalo Lisbeth. Od prvního dne, odpověděl jí. Hm, ptát se na to je asi zbytečné, ale i tak. Řešil jsi to někdy? Neřešil, odpověděl jí mírně. Ty umíš vyřešit všechno, zasmála se Lisbeth, nebo ne? Skoro všechno, dodal tiše. Slyším pochybnost? Přistoupila k němu Lisbet. Slyšíš znalost? řekl jí. Ty víš, že se těším, až ta srovnáme, řekla mu a pohladila ho po vlasech. A věřím, že máš znalost to dokázat a nikoho neohrazit. Mám a neohrazím, řekl a pousmál se. To ráda slyším. Řekla Lisbet a otočila se ke dveřím. Tak dobrou. Spí dobře, zopakoval Ary. Která už přes týden pracovala na tom, aby dostala Anga zpět do paláce. Byla mezi lidmi tak dlouho, že už měla obavu, aby ještě vůbec uměl to jediné, co mu kdy šlo. Bojovat. Vynaložila nemalé úsilí na to, aby ho pošťuchovala. Utahovala si z něj a nutila ho, aby se chtěl s ní pobít, zastřílet si a zase trávit čas společně. Chybí mi. Přiznal když za ním jednou přišla. Nechci za tebou chodit, protože mi ho připomínáš. A svět bez něj je nějaký divnej, prázdnej, vyprahlej, chápeš? Až moc, řekla tiše Tora, když rychle zamrkala, aby zahnala slzy. Já vždycky zůstanu ten hloupej bouchač po jeho pravý ruce, chápeš? Ten blb, co kdykoliv vletí kamkoliv a bude pálit, dokud to půjde. Neumím bez něj být. Říká se žít, řekla Tora a líně ho praštila do ruky. Přemýšlím, co se životem. Začal po chvíli. Jsem tu docela v pohodě. Lidi jsou tu dobrý. Berou mě, mají mě rádi. Neví, že jsem zabil tolik živých, že bych mohl mít vlastní soukromý hřbitov. Nic víc. Hm. A prostě neví nic a mě to dělá fajn. Ale stejně předtím nejde utíct, dodala Tora. Zavřu oči a jsem tam zpátky. Souhlasil Ang. Skoro si přeju, abych to někde chyt a bylo po mně. Už dávno. Nebyl blbiny, zlobila se Tora. Žiju život, který mi nepatří, chápeš? Dostala jsem asi tak tisíc druhých šancí <laughs> a to je na až moc, řekl Ang. Tora už neřekla nic. Opřela se ostatného nejlepšího přítele svého otce a snažila se zahnat všechny myšlenky na něj a na smrt. Zatím, co jste spali, řekl Sibern, když se sešli ráno v korunním sále archetypové a jim nejbližší. Procházeli jsme s vesmírem. Něco se začíná dít. Jako by někdo utahoval smyčky okolo celých světů. Já bych vám rád řekl, co se děje, namítl Ryan. Jenom Ari mi zakázal, abych vstupoval do Silvené <laughs> Mohl bys nám Ari říct už víc? Zeptala se Glismírně. Co s tím velmožem asi tak dělat a jak vytvoříme Archanděla? Už o nás ví, řekl jí. To, co se děje, je jeho práce. A to říkáš takhle v klidu? Skoro se zasmal Erwolf. Ve chvíli, kdy jsme vyslovili jeho jméno, se to dozvěděl, odpověděl Ari. Je jenom otázka času, kdy mění se čas. Nadskočil Intuit. Jsou tu dva dny, sedm hodin a šest minut přesně. Co to pro nás znamená? Zeptala se Lisbeth. Intuit se podíval přímo na Aryha. Ten mu, dlouhým pohledem upřený, ten mu dlouhý upřený pohled opětoval. Tvoje království, bohyně Glis, bude napadeno, řekl Intuit překvapeně. Řekni víc, hned žádal Aismigon, když vytahoval karty. Je to něco nového, něco, co neznáme, řekl Ryan, který se hned vcítil do role nepřítele. Neumí to přemýšlet, jen to přijímá rozkazy, jako stroj, ale nesmírně mocný stroj. Sibern vykreslil do vzduchu složité symboly. Okamžitě vzlétli na dně, a začaly se zbarvovat do temných tónů fialové a zelené. Chystají se nás napadnout na všech vašich světech. Přicházejí odevšad, řekl Aismigon. Nemůžeme uspět. Musíme všechny okamžitě varovat, ať se připraví, rozhodla Glys. Není jak se bránit, zoufale vykřikoval Ryan. Je to neporazitelná síla. Hrne se jako lavina a smete všechno jako nic. Nepodaří se zachránit nikoho. Vůbec nic. A nebude útočit jenom tady, ale všude. Klid, zvolal Sybern a všichni stichli. Najdeme řešení, času je dost. Jenom se musíme koncentrovat a odpověď najít. Ari, my dva můžeme cestovat rychle. Pojďme zjistit, co to může být, co se sem blíží. Vy zatím hledejte a pátrejte odtud a připravte se na nutné kroky. Zatím nikomu ani slovo. Co vytvořit archanděla teď? Napadlo Alex. Nepomohlo by to? Nepomohlo, řekl Ryan. Tohle není záležitost archandělů. Oni nikdy nikde nebojují. Jsou to poslové lásky a života. Dobrý plán, siberne, řekl Ari a mrkl na, na Lisbeth. Jdeme? Jistě, souhlasila a hned byla připravená projít portálem, který Ari vytvořil. Ocitli se ve světě, kdy byl vlhký a přitom v něm plynul příjemně čerstvý vzduch. Výhled měli na obrovské město plné zaoblených staveb, z nichž jedna svou výškou rozhodně překonovala Eiffelovu věž nejméně dvakrát a rozlohou odpovídala jednomu z alpských vrcholů. Vím, že se zeptáš, tak ti to řeknu rovnou, začal Ari. Tohle je svět Kahmeta, nejvzdálenější planeta sedmého království. Bude na řadě jako první? zeptala se Lisbeth. Ne, mávl rukou Ary. O ten útok tady vůbec nejde. Jak můžeš být tak klidný? Co vlastně budeme dělat? Zajímalo Lisbeth. Přemýšlela jsem, že bys mohl portálem všechny odvést někam hodně daleko a že bychom nějakou iluzí způsobili, že na těch světech něco je a i kdyby je zničili, tak by se vlastně nic nikomu nestalo. Ještě sto. Maximálně dvě let a bude z tebe velmi moudrý strateg, řekl Ari. Takže to uděláme? Nadchlo Lisbeth. Ne, řekl Ari a pokračoval dál s výhledem na město. Nás čeká něco úplně jiného, než bys čekala, řekl jí. Nikdo nebude útočit na lidi ani na města. Bude útočit na nás, došlo jí. Proč pořád ty tajnosti? Proč si to neřekl ostatním hned? Protože co je tajné, chce pochopit a poznat i on, špitl Ari. Nemusím udělat, nesmím udělat nic, co by vedlo k tomu, aby stal toho mohl cokoliv pochopit? Proč si mi to neřekl už dřív? Nazlobila se Lisbeth. Ušetřili bychom si tolik emocí. Protože doteď nevěděl, že vím něco, co on neví, řekl Ari. A teď už tuší? No a chce to zjistit. Takže půjde po nás? Došlo Lisbeth. Opět ne, řekl Ari. Půjde po ostatních, protože ví, že je potřebuju, abych dokončil svůj plán. Ať už je jakýkoliv. A ty mi teď řekneš, že máš řešení a všechno to uděláš tak, že se nikomu nic nestane, že ano, ptala se Lisbeth. Neřeknu ti nic, odpověděl Ari vážně. Všechno má svůj čas. Přežijou to všichni, že jo? Hlavně malá Vidora a oba rodiče. Zarazila se Lisbeth u té hrozné představy. Kdykoliv si takhle záhadný, tak vím, že se může něco opravdu hrozného stát a mám strach. Nesmíš se nechat zaslepit strachem, řekl Ari, když vyvolal portál. Teď se připrav, protože ti chci ukázat něco, co na nás čeká. Stanuli na rovné, černé ploše. Před nimi byla hluboká jáma, ve které bylo nad ně matné světlo. Vypadalo to jako obrovská továrna z dokonalého čistého černého mramoru. Mám velkou výhodu, řekl Ari těše. On se nás bojí. Co je v těch jámách? Zajímalo Lisbeth. Něco důmyslného, odpověděl Ari. Nevím, co přesně, ale dalo mu hodně práce to vytvořit. Ari se sehnul k jedné z jam. V rohu byl malý lesklý čtvereček. Když jej zmáčknul, ukázala se před nimi svítící tabule s obrázkem podivné postavy. Připomínala robota z nějakého sci-fi filmu. Měl zaoblené hrany, půlkulatou hlavu a nepřirozeně dlouhé ruce. Je to nějaká zbraň? zajímala Lisbeth. Vymyslel to on, takže to bude mnohem důmyslnější a horší než prostá zbraň, řekl Ari. Pořád mě fascinuje, že se můžeme tvým portálem dostat kamkoliv a kdykoliv, řekla Lisbeth, prohlížející si svítící rámeček s obrazem robota. Víš, jak je to z červy, řekl Ari a musel se usmát. Nikdo si jich nevšímá a dostanou se všude. Třeba teď vůbec netuší, že jsme tady, řekl Ari. Ty jsi žena, a ty její zajímají až od úrovně bohyň. A já jsem červ. Toho ani nevidí. Přijít sem kdykoliv jiný. Při, přijít jsem kdokoliv jiný. Hned by o tom věděl. Proč nevyslovuješ jeho jméno? Zeptala se Lisbeth. Bojíš se ho? Ne. Hraju si s ním, řekl Ari. A navíc jeho jméno má svůj aktivační klíč. Takže kdykoliv zazní, hned o tom ví. Jdeme? Nelíbí se mi to tady a měli bychom to říct ostatním, navrhla Lisbeth. Ari vyvolal portál a nechal jí projít jako první. Nemohl jsem se tam dostat, řekl Sibern. když se vrátili o chvíli později on i Je to neprostupné místo na kraji vesmíru. Má tam tohle, řekl Ari, když na, pus, když na kus pergamenu načmáral docela slušnou skicu robota. K čemu to může být, zajímalo intuita. Mně to přijde jako nějaká zbraň, řekla Tora. Ale jak s jedním panákem chce zautočit na všechny světy zároveň? Možná je jich ve vesmíru víc, jako bylo planet připravených na konjunkci s Raxilitem, nabídl vysvětlení Airwolf. Je mnohem starší než my, řekla Ismigon. Může to být ještě jiná čertovina, kterou zatím nikomu z nás neukázal. Nesoustřeďme se na tuhle jednu věc, řekl si Bern. Bude toho mít víc a vypustí to všechno zároveň, aby nás od sebe odtrhnul. Proč ještě nikdo neřeší vytvoření nového archanděla, když to má být právě on, kdo má celou situaci zastavit? Vstoupila do diskuze Glis. Kdybychom to stihli dříve, než doběhne čas na hodinkách Intuita, budeme všichni v bezpečí. Ari? Otočil se na něj Icemigon. Asi by z nám měl dát nějaké odpovědi. Ideálně všechny? A hned? Zeptal se Ryan. Intuite? zeptal se Ari. s nestajou za 13 minut, řekl, když se díval na hodinky. Airwolf s Torou za hodinu a pět minut, já s Alex za hodinu a dvacet minut, a jsme s Glis za dvě hodiny a jednu minutu. Vidora za dvě hodiny a tři minuty a Ryan za dvě hodiny a třicet minut. Lisbeth? zeptal se Ari. Dva dny, pět hodin a dvanáct minut. Odpověděl překvapeně. Co je tohle za časy, zajímalo Gliss. Nikdo nesmí znát celý plán, řekl Ari vážně. To jsou časy, kdy vám každému sdělím zvlášť, co máte udělat, abychom dosáhli vytvoření nového archanděla a to ideálně přesně včas. Ať se chystáš udělat cokoliv, řekl Icemigon při pohledu do karet. Nemáš uspět. Nebude lepší, když nám plán řekneš hned a společně jej budeme konzultovat, aby v něm nebyly chyby. Ary se zhluboka nadechl. Lisbeth viděla, jak v, rukou, v rukávu svého kabátu zaťal pěst. Ne, odpověděl do napjatého ticha. Potom se rozhoduji, že nebudu tvůj plán následovat, řekl si Bern. Dokázal si toho hodně. Pokud však čelíme hrozbě tak mocné, jakou je právě velmož se zbraněmi a plány starými jako on sám, tak nechci podléhat velení někoho, kdo chce, abych šel celit trhlinu slepý Chytni se té své kudly pravdy, řekl Ary přísně. Podívej se mi do očí a zeptej se mě, jestli vím, co dělám. Můžeš vědět, co děláš, a přesto to může být konec rovnováhy ve vesmíru, odpověděl pevně Sibern, ve snaze udržet se klidný. Tím, že se budete předhánět, kdo má nebo nemá pravdu, se nezachráníme, řekla Teja a vstoupila mezi ně. Jste archetypové možností, jste nyní ohrožený druh a pytlák, má na vás políčeno. Jestli je Ari jediný, kdo s ním počítal a kdo o tom věděl, měl dost času nás na to připravit. A zároveň čaroději, ať už kouzla máš nebo ne, jsou tu s tebou nejmocnější tvého druhu. Když společně dokážete vymyslet lepší řešení než to, které máš ty, víme, že karty byly rozdány a zjistíme, jak hra skončí. Když však společně něco dokážeme vymyslet, bude to dokonalé. Jsi skvělá, řekl Ari spokojeně. Vybral jsem ti mnohem lepší sestru, než jsi měl, Siberne. Toho si váš. Protože jsem tě však vybíral já, věděl jsem, že přesně tohle uděláš, takže to se mnou nemůže pohnout. Ale řekla to fakt geniálně, uznal Ryan. Já bych to hned vyklopil. Chápu tě, Ari, řekl Erwolf. Taky jsem toho nemohl posádce archy moc říct. Zejména však proto, aby se nezbláznili z toho, co po nich budu chtít. Spali jsme, Zlenivěli jsme v luxusu a kráse paláce našich drahých hostitelů a přátel bohu. Jenom čaroděj pracoval. A my teď zaplatíme cenu za to, že jsme nic nedělali a čekali jsme ani nevím na co. Máš mou důvěru. Už jenom proto, že si mě dokázal přivést z bezčasí a dal mi zpět život. To byla i moje práce, zasmal se Intuit. Rád souhlasím s Erwolfem. Čaroděj je na pokraji šílenství a bláznoství. Na druhou stranu je jediný z nás, kdo konstantně pracuje a překračuje pravidla a zákony a prochází mu to. Já jsem pro. Já nemám na výběr, řekl Aismigon. Udělal si toho pro mě a mou rodinu tolik, že i kdybys žádal snad o cokoliv, musím tě uposlechnout. Pravdou je, že si zachránil Vidoru před hrůznou smrtí, z mé ženy udělal bohyni a celý náš, žid, celý náš lid žije spokojeně. Ať už děláš cokoliv, tak to děláš dobře. Já jsem pro vždycky, nemám co ztratit, řekl Ryan s úsměvem. Ať je to, co je to, bude to jízda. Mně si nedávno přivedl sestro, řekl si Bern. To však nic nemění na tom, že nehodlám konat poslepu. Dám ti velké světlo, řekl Ari. Uvidíš toho až moc. A kdyby se hned nestavil na zadní, to stačí, skočila mu do řeči Lisbeth. Dobře to dopadlo a už to není potřeba dál rozebírat, že jo? Moudré ženy, řekl si Bern a neubránil se úsměvu. Začněme tedy, řekl Ari. Adrian vám, jak vidím, napsal časy, kdy za mnou přijdete. Budu nařím se nad městem. Ostatní se už vraceli pomalu do svých komnat a za svou prací vládců v případě Icemigona na Aglis, když Ari ho chytila Lisbeth za ruku. Proč nemám nic vědět, zajímalo ji. V tomhle plně spoléhám na intuita, řekl Ari. Má to svůj důvod aby tvoje časy plány zůstaly neznámé tobě i komukoliv dalšímu. Víš, řekla mírně, normálně bych se rozčílila, ale Lera mi řekla, abych ti důvěřovala a tak to hodlám dodržet. Děkuju, řekl a pohladil ji po ruce. Sibern s přišli v určený čas na Římsu s výhledem na město. Ari už je očekával. Vítr lehce foukal pod jeho kabát, takže se větru takže se ve větru ladně vlnil. Namísto toho, aby se jako obvykle díval dolů na město, díval se na nádherné nebe. Nuže, prolomil ticho si Bern. Dal jsem ti sestru, řekl Ari. Sestru, kterou si už nikdy mít neměl a která by k tobě nikdy nemohla přijít, kdybych to tak nezařídil. Já vím, řekl si Bern. Děláme pokroky s trhlinou, řekla Teja. Objevuje se vzorec, který ji neustále narušuje – Vypadá, že by v tom mohl být nějaký systém. Jednoho dne to vyřešíme. Ten den bude muset přijít brzy, řekl Ari rozhodně, když se na ně podíval. Musíte to stihnout dřív, než uplyne čas na hodinkách intuita. Jaký je tedy náš úkol ve vytvoření nového archanděla? Ptala se Teja. Žádný, řekl si Bern. Proto jsme na řadě první. Zacelíme trhlinu a velmož tím bude zastaven až budete těsně před uzavřením trhliny, přiveď si na pomoc Airwolfa, vyzval ho Ary. Bude potřeba obrovské množství energie k uzavření, pochopil si Bern, rozumím. Vím, co musíme vykonat. Křídou nakreslil portál a společně s Tejou odešli neznámo kam. Ari zůstal na se korunního sálu s výhledem na město Queltar. Zhluboka se nadechl. V klidu čekal na další rozhovor. Jsme tu, řekl klidným hlasem Erwolf, následovaný Torou. Co pro nás máš ve věci Archanděla? Pro vás dva, začal Ari. Mám něco, co jste už dokázali. Takže, chtěla jít k věci Tora. Vytvoř pyramidu z konjunkce krystalů, řekl Ari při pohledu na jednoho z archetypů. Nechceš zrovna málo, zasmál se Erwolf. Proč by to měl dělat, zajímalo Toru. Je to akorát tak věc k ničení. To tím chceš někoho sejmout, to jako, nebo toho chlápka? Nemusí to nutně ničit, řekl Erwolf pomalu. Stejně jako všechno, to můžeš použít oběma směry. Ale k čemu to bude? Jsou tu dvě podmínky, řekl Ari. Musíš to stihnout dřív, než uplyne čas na hodinkách Intuita, a až budeš těsně před dovršením, spoj se s Glis. Neumím cestovat vesmírem jako ty nebo Sibern. Nemám šanci to zvládnout, tohle je moc? Skoro se zlobil Erwolf. Otevři hlavu, řekl přísně Ary. Odpověď znáš. Za necelé dva dny, řekl tiše Erwolf. Nelehké úkoly mi dáváš čaroději. Stojíme proti tomu, kdo stvořil Raxelajta, kdo stvořil napětí mezi světy a toho, kdo tě připravil o milované ženy, řekl přísně Ary. Až teď. Bude tvoje dílo uzavřeno. Erwolf zatěl pěsti a zhluboka se nadechl. Tohle mě nemotivuje, řekl plný vsteku. Já tě nepotřebuju motivovat, řekl Ari. A ty, Toro, připrav si Anga a spoustu nábojů. To je povel, který mu rozumím dost dobře, řekla tiše a vzala Erwolfa za ruku, aby ho odvedla za jejich úkolem. Ari zaslechl, že do sálu někde vstoupil a rychlými překotnými kroky se hnal za Gris. Muž sice šeptal, ale Ariho bystrému sluchu význam neunikl. Má paní, na nejvzdálenějším ze světu Kahemiru jsme zaznamenali pohyb neznámého tělesa, šeptal. Máme obavu, že by se mohlo jednat o výzkumné lodě. Jak máme postupovat? Gliss využila svou božskou moc k tomu, aby nahlédla na vzdálený svět. A Ismigon se ujal slova. Pozorujte to, Nedělejte zatím žádné útočné kroky. Buďte však připraveni okamžitě využít veškeré ochranné mechanismy, které tam máme. Dobře, děkuji, řekl muž a rychle pochodoval pryč. Ari slyšel, jak se k němu blíží kroky Icemigona. Rychlé a rozhodné, přesto lehké. Bude to s tím mít co dočinění, řekl Ari, aniž by se Icemigona stihl zeptat. Počítal si s tím, zeptal se. Jistě, řekl Ari klidně. Udělá všechno proto, aby nás vyhladil. A vylákat tebe z glis je jednoznačně správný krok. Ať se bude na kahemi rudit cokoliv, nesmíte odtud odejít. Neděláš to zrovna jednoduché, řekl nespokojeně Aismigon. Jednoduchost je pro hlupáky, řekl Ari vážně. Ne pro bohy a nejchytřejší bytosti ve vesmíru. Aismigon míchal karty, které tě vytáhl ze svého pláště. Díval se na tři obrázky, které mu ukazovaly samé temné věci. Napadnou nás. A když nezasáhneme, tak Kahemir lehne popelem, řekl Aismigon vážně. V tom případě musí lehnout popelem, řekl Ari. Ještě když nebyla na světě Vidora, tak bych s tebou souhlasil, řekl temně Aismigon. Ale teď to nedokážu. Nedokážu nechat miliony dobrých životů zemřít. Musíš, řekl Ari vážně. Jestli máme uspět, musíš být ve své hlavě opět kartář, který má pár slušných triků v rukávu navíc. Jak mám, jak nám potom budou moc věřit? Jak se budeme moci ostatním podívat do očí? Zajímalo Ice ve kterém pomalu vřel vztek. Ještě je čas, aby řekl tobě, Glis a Vidoře, co máte dělat k dokončení plánu včas, řekl Ari vážně. Do doby, než vyprší čas na intuitových hodinkách, se nic nestane. Nelíbí se mi to a chci, aby zvěděl, že budu podnikat kroky, které Kahemir v případě použití, v případě potíží zachrání, řekl Ismigon. Vstává se z tebe dobrý král a vůdce, řekl Ari. Pro teď na to zapomeň a potom si můžeš vládnout na věky, jak budeš chtít. Co se má stát, Ary? Řekni mi to, přitlačil Aismigon po chvíli na místo odpovědi si vysloužil jen dlouhý pohled přímo do očí. Icemigon se ani nehnul. Snažil se vlastně nový něco přečíst, dostat aspoň náznak odpovědi, ale nic. Už je čas, řekl intuit, který přerušil napjaté ticho. Je, řekl Ari. Pojďte blíž. Pán tohoto světa je už stejně na odchodu. Aismigon se pomalu otočil zpět do sálu po cestě založil karty zpět do svého kabátu a mířil zagliz, hrající si s vidorou. Vaše část úkolu, řekl Ari, když si byl jistý, že je nikdo jiný nemůže slyšet, je, aby se Alex stala paní vesmírného času. Do doby, než vyprší čas na tvých hodinkách. <laughs> Zalapal podechu Intuit. Začínáš hodně z ostra. Vždyť na to nemám vůbec hlavu ani talenty, jako kdokoliv z vás. Hned vychrlila Alex. Právě proto, řekl Ari, Alex se musí stát paní času do dvou dnů. A až se to skoro stane, spoj se se Sibernem. To zní milé, rád ho uvidím, řekl Intuit a zasmál se. Jen kdybys kdy mi prozradil, jak to celé udělám. Schopný si dost, řekl Ari. Dobře, řekla Alex ve snaze udržet se na úzdě. A jak se máme za tak krátkou dobu vůbec někam dostat? Neumíme cestovat vesmírem. Ari přerušil vyvoláním portálu, který vedl do matně ozářeného velkého prostoru. Stačí takhle, zeptal se chladně. Stačí, řekla Alex a zakroutila hlavou. Jdeme, řekl intuit. Čas nás honí. Máme hodně práce. Jen co prošli do jiného světa, portál se za nimi ztratil. Ari opět osaměl nařím se v očekávání dalších příchozích. Vidoro, kam to běžíš? Zavolala Glys, když přicházeli ve smluvený čas za Arim na Římsu společně s Aismigonem. Jenom něco říct tetě! zavolala a utíkala za Nemosiné. Důvod, proč jste se stali bohy sedmého království, nebyl ten, abyste ho zachránili před zničením. Řekl Ary při pohledu na Vidoru, jako jak něco říkám Nemosiné? Důvod, proč jsem pro vaši dceru riskoval život Lisbet a málem jsem zůstal lovcem dětí slunce, nebyl ten že by mi tak záleželo na vás. Dělal jsem to proto, že Vidora bude vládkyně velké části vesmíru, který přijde po nás. Po nás? Zeptala se Glis tiše. Jsme na konci eony trvajícího věku trhliny. Touhy pomoci a vlády Ega, řekl Ari. Vidora bude určovat tón chodu světa lidí. Takže ona bude archandělem? Zeptala se Glis v úžasu. Ne, řekl Aismigon při pohledu na Ariho. Ona bude velmožkou. Akorát tedy žena, takže bude spíše něco jako velžena, nebo jak to říct. Na názvu nesejde, řekl Ari. Ona zaujme jeho místo. V tom Vidora přibíhala k ním. Mami, o čem se bavíte? Ptala se zaujatě krásná holčička. Ari se k ní naklonil a podíval se jí do očí. Nehnula se, usmála se na něj. Až usedneš na velký dřevěný trůn a nad hlavou ti budou kroužit hvězdy, řekni, že život patří těm, kdo žít chtějí a láska těm, kdo milují. Řekni, že rovnováha byla, je a bude a je na každém, jak se rozhodne naložit s tím, co mu bylo dáno. To jsou slova stvořitele, řekl Aismigon Ale proč má říct právě tohle, zajímalo Glys. Řeknu to, Ari. Usmála se Vidora a chytila ho za ruku, na které měla symbol přeškrnutého slunce. Jak máme ostatním pomoct teď? zeptala se Glis. A jak máme pomoct Kahemiru před zničením? Musíme chránit Vidoru, řekl Aismigono při pohledu na Ariho. Přijde si pro ní, řekl Ari. Ne osobně, jistě, že ne osobně, ale jeho stoupenci. Ať to bude kdokoliv, zná vás. Zná vás dobře a ví o vás i to, co nevíte vy sami. Došlo mi to, Řekla Icemigon. Potom musíme udělat něco, co jsme ještě nikdy neudělali, řekla Glis, když pevně chytila za ruku Vidoru. Správně, řekl Ari. Až se bude blížit chvíle, kdy budete vědět, že je Vidora určitě v bezpečí, spojte se s Intuitem. Tušíš aspoň, co nás čeká? Ptala se Glis. Tuší, řekl Icemigon pobaveně. On to určitě zcela přesně ví, a protože je v klidu, tak ví, že to dobře dopadne. Viděl si ho vůbec někdy v neklidu? Nadhodila Glis, když brala Vidoru, aby se vrátili hráci. Když jde o vážné věci, tak ne, řekl Aismigon zamyšleně a na chvíli se zadíval na Ariho stojícího na se s pozadím obrovského města Queltar. A nechápu to. Ari se otočil čelem k městu. Opět se zadíval na nebe, kde pluly tmavé mraky, skrze které prosvítaly paprsky dopadající jenom na některé stavby a náměstí. Tvořily světelné ostrůvky, které jako světla velkých reflektorů osvětlovala životy plné radostí, neštěstí, ztrát a nálezů, lásek a zklamání. Chvíli v tom viděl město jako Řím, Atény či Konstantinopol v dobách své největší slávy a taky pádů do temnot. Jak to zatím jde? ptala se Lisbeth, která věděla, že teď bude mít Ary čas, než přijde na řadu někdo další. Dobře, řekl tiše. Vypadáš hodně klidně a vyrovnaně na to, co se má všechno dít, řekla a pohladila ho po ruce. Kdybych byl neklidný, čemu by to pomohlo, zeptal se jí. Pamatuju si tě jiného, řekla. Jak jsi se vstekal nad ztrátou Liry, jak jsi se zlobil nad hloupostí lidí, hloupostí dokonce i Bohu a kdo ví kde koho. Od doby, kdy se zvrátil z minulosti, se změnil. Všiml si z toho? Povídej mi o tom, vyzval ji. Víš naprosto přesně, co chceš a kam všechno směřuje, řekla mu. Máš na všechno odpovědi hned, jsi dokonale připravený na každou situaci. Nevím, co tam v té své pracovně studuješ a o čem přemýšlíš, a už vůbec nevím, kde všude jsi byl a co všechno si viděl, když umíš portály a dostaneš se kam chceš, ale i tak víš toho o budoucnosti hodně a k tomu hodně přesně. Klíčem k odpovědi je vědomí, že žádná minulost ani budoucnost neexistují, Lis, Řekl jí a objel kolem ramen. Jako obvykle záhadná odpověď. Zasmála se a nechala to plavat. Neruším vás? zeptala se Ryan. Já jenom, že je můj čas a když to řekla Intuit, tak jasně, řekla Desbet, zrovna jsem byla na odchodu. Oba muži počkali, až odejde, aby nemohla slyšet nic, co slyšet nemá. Nemusím používat žádné svoje dovednosti, abych viděl, že začal Ryan, když ho Ari přerušil, Ty budeš ten archanděl. Cože? Vyhrkl Ryan a doslova nadskočil. Já, no to snad, počkej, já? Jsi dítě anděla, řekl Ari vážně. Jsi celý z Alvibria a hodíš se na to nejvíc. Jsem v šoku, hlesl Ryan. Tak se z něj prober, řekl Ari. Tvůj úkol je spojit se s prapůvodní mocí prvních archandělů ve chvíli, kdy bude končit čas na hodinkách Intuita tedy za dva dny a něco. Od dobstína se s nimi spojit ale nedá, postěžoval si Ryan. A až se ti to podaří, budeš tu energii mít na dosah, řekl Ari. Tak si mě přivolej. <laughs> Povzdechl si Ryan. Tak to je docela síla. No jdu na tom raději pracovat hned teď. Dobrý nápad, řekl Ari. Lisbeth se na něj dívala z dálky, Skoro od vstupu do korunního sálu. Ryan zrovna odešel a Ary se znovu zadíval na nebe. Co zatím vším je, Ary? Ptala se sama pro sebe. Není ani minulost, ani budoucnost. Ta tvoje jistota a odpovědi na všechno, co přijde. Co víš a my to nemáme vědět, ať je to cokoliv, brzy se to dozvíme. Tohle je konec naší dnešní epizody, naší první epizody z deváté série s názvem Plán. Už máte, vy máte tu výhodu oproti všem těm ostatním archetypům, které znají jenom tu svoji část. Že vy vidíte ty střípky toho, co mají udělat. A moc mě zajímá, co vy si myslíte, že to všechno má vlastně dohromady tvořit, jak to vlastně celé může pokračovat, jak to, co z toho vlastně může být, když se všechny tady tyhle uh, věci spojí, to, že Alex bude paní času a uh, to, že musí ochránit Vidoru, to, že Ryan se má stát archandělem. Co všechny tyhle věci dohromady mají vlastně vytvořit, plus ta Airwolfová pyramida a podobně. Co to všechno má vytvořit dohromady? Co to má všechno udělat, aby to toho archanděla vytvořilo? Proč je Ari tak klidný? Proč Ari má tak jasné odpovědi na všechno? Zajímá mě váš názor, blížíme se do velkého finále, už máte fakt hodně informací, abyste to byli schopni vydedukovat, nebo možná dokonce i vědět. Tak se do toho puste, těším se na vaše komentáře, jsem na ně moc vědavý. Každopádně příště nás čeká další epizoda, která ponese název Reduktor. A já se na vás o ní moc těším, takže příští pondělí v 8 večer premiéra, jako vždycky. Dejte like, odběr už máte a já se na vás zase těším. Tak ahoj.